Ahoj lidi, já vás zdravím. Zdravím vás. Ahoj lidi, já vás zdravím. Vítejte u dnešního videa. Dnešní video je malinko speciální, a to proto, protože jsem na YouTube 10 let. 10 let je strašně dlouhá doba. Strašně se to změnilo, posunulo se to. A já jsem se rozhodl natočit tohle video takový, ne jenom k těm 10 letům, ale i pár odpovědí na otázky, které se nějakým způsobem nahromadily. A teď se to hodí k tomu desetiletému výročí. Svoje první video jsem natočil na YouTube před 10 lety. Byla to taková blbina ze cvičení, střelba ze samopalu. Byl takový pokus. Natáčel to kamarád na takovou kalkulačku, rozumějte, na mobil, který uměl natáčet nějaký videa, takže ta kvalita je strašná a i ten herecký výkon je ukrutný. Každopádně časem jsem díky serveru, kde si lidi povídají o nožích, knife.cz, tak jsem tam prezentoval nějakým způsobem svoje zkušenosti s nožema. Začal jsem teda nožema. Nože mi bavily už dřív a pročítal jsem si Knife a tenkrát začalo být moderní natáčet videa a ukazovat to, co člověk umí, nebo jak ten nůž vypadá tak. Takže moje první videa byly ukázky sekání víceméně s nějakým velkým nožem, myslím, že to bylo kukry. A pak jsem k tomu přidával i psan recenze, všechno na ten server Knife. A postupně jsem zabředával i do nějakého bushcraftu, survivalu, prostě do něčeho, do ukázek vybavení, do ukázek nějakého umění, něčeho prostě, co jsem uměl, co jsem třeba chtěl ukázat dál, nebo jsem chtěl jenom to poskytnout dalším lidem, kteří se to učili, nevěděli jak na to, tak prostě si myslím, že ukázaná platí a to video bylo dobrý. Že psaná věc je hezká, fotka je fajn, ale prostě, že vidíte ten postup naživo, je to úplně geniální. Takže tohle to byl můj takový vstup na YouTube scénu. Dnes, když se podívám, já se teda nedívám na svoje videa, protože to nemůžu vidět, když se dívám na nějaký občas, někdy, zabrousím na nějaký starší video, tak se červenám, stydím se, nejradši bych to video smazal, protože prostě moje vystupování tehdy a dnes je trošku jiný. Člověk se nějakým způsobem otrká, zvykne si na tu kameru, zvykne si na ten pocit, že je sledovaný, že prostě tě někdo hlídá, co děláš, co říkáš a tak. Samozřejmě z začátku jsem zápasil jak s kvalitou videa, tak i s tím střiháním. Se vším snažil jsem se, aby ty videa byly co nejjednodušší, bez píčovinek okolo, aby to prostě bylo jasný, rychlý a aby ten člověk, který se na to video podívá, si něco odnesl. To byl můj prvotní záměr. Pak jsem se dostal do stádia, kdy jsem měl nápadů spousty, málo času, ale to je jedno, spousty nápadů, natáčel jsem videa z přírody, natáčel jsem videa ze cvičení, ze zbraněma, s nožema, s vybavením, vaření v přírodě, bushcraft a tak dále. A dostal jsem se do stavu, kdy se to prostě nestíhá, nápadů je spousty a člověk se k nějakému tématu vrací oklikou přes další a další věci. Prostě ne vždycky to, co mám v hlavě, se mi povede ten den natočit. Dostal jsem se do stavu, kdy jsem vyloženě začal brát kameru a foťák jako takový nástroj, který mi nespůsoboval úplně radost. Takže jsem kolikrát vyrážel bez těchto dvou přístrojů, bez stativů a dalších doprovodných blbostí okolo a užíval jsem si tu přírodu tak jako prostě kdysi, když jsem nenatáčel. To dělám i teď. X lidí se ptá, proč nenatočíš to a to a to. Nenatáčím každý prd, snažím se natáčet tematický videa o určitý věci. Samozřejmě vím, že je takový trend u youtuberů, já nejsem youtuber, já jenom natáčím videa, který mi baví a který doufám baví i vás.
A je takový trend natáčet každý uprdnutí, natáčet prostě všechno možné okolo. A to já dělat nebudu úplně takovýmhle způsobem, to nechci rvát, nechci hnát. Já jsem si tady vypsal jsem si tady pár takových čísel, pak jsem si tady vypsal nějaký otázky nebo body, co se týkají tady toho natáčení a co se týkají tady toho 10. výročí natáčení videí. Tak, 10 let na YouTube, to už jsem říkal. Ty začátky byly takový fakt těžký, jednoduchý, primitivní a stydím se za to. Momentálně mám, nechytejte mi přesně za ty čísla, protože jsem si to napsal jenom tak letmo, 1200 videí. To je docela dost. Jako časově, že to člověk spočítá, příprava, realizace, střih a tak, no, je to dost. 21 000 diváků a 9 100 000 zhlédnutí. Ty čísla na youtuberskou scénu, když se podíváme na opravdový youtubery, tak jsou malinký, to jsou drobáky. Tohleto si myslím, těch 9 míčů dělají zhruba ty dobrý youtubeři, dělají měsíčně úplně na pohodu. Já jsem tady na toto škrábal 10 let. A jsem za to vděčný a za to děkuju vám divákům, že se na tyhle ty videa díváte. Každopádně různě takhle probíhají debaty o tom, co by člověk měl dělat, jak by se měl chovat, jak by měl natáčet a tak. A z toho plynou tyhle ty body, které jsem si tady napsal. Beru to tak, že jsou to rady, někdy hejty, ale prostě nebudu tomu říkat hejty, budu tomu říkat rady. Rady do budoucna, jak se zlepšit. Každá rada je dobrá. Záleží samozřejmě na tom podání, protože někdy ta i dobře mířená rada vás může neskutečně nasadat a pak už to nezastavíte. Takže já jsem si napsal body, které by mi měly posunout dál, tak, nebo aby ten kanál nějakým způsobem měl lepší čísla, když to řeknu takhle hloupě. První bod, změna žánru. Druhý bod, anglický jazyk. Třetí bod, vystupování, projev. Čtvrtý bod, kamera a střih. A další bod, poslední, který jsem si napsal, je zadarmo s vykřičníkama. Bavit, živit. Postupně se k tomu budu vracet. Jo. Takže změna žánru. X lidí, když jsem někde něco malinko zmínil ohledně sledovanosti a tak, tak mi říkalo, no jo, ale ty točíš prostě nezáživný téma, který prostě ty mladý moc nebaví. Když se podívám na věk mých diváků, tak největší rozmezí je tam 23 až 45 let. Pak pokračuje to 45 až já nevím 60, ale prostě těch kolem ty 30, 40 jsou většinou moji fanoušci, diváci. Samozřejmě x lidí je neregistrovaných, dívá se na to, že ty metriky tam budou zkreslovat, ale beru to tak, že prostě moji diváci jsou starší. Tím pádem mají rodinu, mají práci, mají koníčky a ten čas musí nějakým způsobem dělit a nemůžou prostě dřepět u počítače jako mladý, který prostě ten telefon v ruce mají pořád a jedou prostě Instagram, Facebook, YouTube a dělají zhlédnutí právě youtuberům, který mají obrovský čísla, který mají třeba těch 10 míčů za měsíc zhlédnutí. Musel bych změnit žánr. Ty bláho, nedovedu si představit, že bych dělal něco jiného. Nebavilo by mi to. Sem tam pustím nějakou kravinu, ale prostě spíš se snažím, možná, že to je ta chyba, vystupovat seriózně, i když to úplně nejde, ale snažím se, aby se člověk z toho něco odnes. Buď, když je to video z přírody, aby si odnes nějakou pohodu, aby se podíval na nějaký místo, na kterým třeba nebyl, nebo nějaký tip na výlet, a nebo aby se dozvěděl o nějakém vybavení, o noži, o zbrani, aby se prostě dozvěděl něco nového, nebo aby se podíval, jak ta věc vypadá. Jak jsem říkal, fotka je hezká, psaný text je super, a když to vidíte v ruce, tu danou věc, naživo,
vidíte, jak ten člověk s ním zachází, manipuluje, tak si uděláte reálnější představu, než když je to jenom pouhá fotka. Fotka kolikrát klame, je to nafocen tak, vím to z nožů, že prostě vidím kudlu, která je super prostě a veliká, nebo velká, hezká, velká. Pak přijedete na výstavu, vezmete ten nůž do ruky a je to nějaký prcek, nebo to prostě úplně nesedí, protože to bylo nafocen nějakým jiným způsobem. Každopádně to prostě zkresluje a myslím si, že to video ukazuje jakoby nejlíp ten skutečný stav. Tak. A pak je na každém, aby si řekl, jo, tohle potřebuju, tohle nepotřebuju, ale neukazuju to primárně proto, ukazuju to prostě, baví mi to, mám to u sebe, mám to, používám to, takže prostě to chci ukázat dál, to je vše. Je tam troška exhibicionismu, jak někdo napsal, to asi musí být. Anglický jazyk. Jo, takže změna žánru. Nebudu měnit žánr, budu dělat to, co dělám. Proto jsem i nějakým způsobem rozdělil jsem tu pracovní část a rozdělil jsem tu soukromou část. A snažím se tady na ten kanál dávat věci různorodý, co mi baví. Výlety s dětma, výlety samotné, bushcraft, bude tady nějaký přežití, mám tady zbraně, mám tady nože, mám tady vybavení, budou tady auta. Víceméně to, co prostě mi baví, co jsem já, tak to je tady na tom kanále. Ty pracovní věci, recenze, testy, ukázky vybavení, které se prodávají na e-shopu, na bushcraft shopu, tak ty jsem přesunul, nebo snažím se prostě je všechny šoupat tam. To znamená, všechny věci, které jsou koupitelné na bushcraft shopu, uvidíte víceméně ukázku, recenzi, jen a pouze na kanále Jubo Bushcraft Czech Republic, tady dole vidíte odkaz. Takže to je připomenutí. To rozhodnutí jsem udělal někdy v březnu nebo v dubnu a bylo to taky jeden z důvodů, že mi bylo vyčítáno, že jsou tady věci na mém kanále, které jakoby se prodávají v e-shopu, že to je reklama. Bohužel člověk, když něco ukazuje, tak je to víceméně reklama. A je reklama na čepici, reklama na bundu, reklama na kalhoty, reklama na vodu, reklama na batoh, reklama na trávu, reklama na hnusný počasí, reklama na vítr, reklama na vlhko, na houby, tady na toho brouka i na to klíště, co mi tady teďka kouše. To je víceméně všechno reklama, všechno, co vidíte, na vás nějakým způsobem působí a je to reklama. Ano, máte pravdu v tom, že by to mělo mít svůj kanál, takže ty reklamní věci jsou tam. To, že mi někdo půjčí kudlu, nebo že si koupím nějakou věc, kterou tady potom ukazuju a doporučím toho prodejce, kde jsem to koupil. Můžete brát jako reklamu, ale jak jinak to udělat? Ono, když to napíšu do toho popisku nebo to tam zmíním, stejně bude 10 lidí, kteří se budou ptát, kde se to dá koupit. A já tam ten odkaz dávám proto, aby jsem se tomuhle tomu vyhnul. Podíváš se na video, něco tě zaujme, šup, vidíš tam odkaz, klikneš, najdeš tam tu věc, nenajdeš, zeptáš se, super, jedem dál. Anglický jazyk. Anglicky neumím, nenaučím se nikdy. Vím, že to je nějakým způsobem brzda tady toho, aby se to dostalo dál. Nechci si nějak extra fandit, ale bavil jsem se s pár, nebo nebavil, protože nevím anglicky, díky překladateli, nebo překladači, jsem se bavil s pár lidma, kteří dělají bushcraft a tyhle ty věci okolo zahraničí, v Kanadě, v Americe, v Skandinávii, v Německu a tak. A vím, že prostě ten anglický jazyk je problém. Kdyby to bylo namluven anglicky, bylo by to super. Titulky jsem zkoušel, ten efekt to mělo minimální a víceméně to teď usnulo nějakým bodu, že nemám nikoho, kdo by mi překládal. Prostě to zamrzlo. Měl jsem spousty jiných činností, takže jsem se tomu nevěnoval, ale asi zase do toho šlápnu, ale až po novém roce, až prostě se to uklidní, ta situace. Takže vím, že prostě je tady ta brzda, ale zase na druhou stranu to beru tak, že proč já jsem vlastně kdysi dávno před těma 10 lety začal nějaký ty videa o bushcraftu točit, bylo taky důvod, že většinou ty videa, nebo 99, možná 100% tenkrát, bylo právě v anglickém jazyce. V češtině to nikdo netočil. A pamatuju si, že jsem začal já, potom asi Míla Pletánek,
Samozřejmě mě zajímaly prvotně nože, takže já jsem točil nože a právě Míla Pletánek točil bushcraft, pak to byl Bear Petr, Milan Matějka začal s nožema a tak dále, tak dále. Dnes točí videa z přírody spousta lidí. Jak mi někdo řekl, dneska točí videa z přírody každý, kdo má do prdele díru, to je pravda, ale je to takový různorodý. Každý prostě má svůj styl, každý má to, ne že bych sledoval úplně všechny poctivě, vybírám si videa, na který budu koukat, ale prostě občas většinou po jídle si sednu a hoďku prostě projíždím ty videa, neříkám, že sleduju úplně celý, i přeskakuju bohužel z časových důvodů, ale někdy prostě v televizi nic nedávají, pustím si večer a sjíždím ty svoje lidi, který znám, který sleduju a dívám se, co mají novýho, co točí novýho. Vždycky si z toho vemu nějaký nápad, nějaký postřeh. Člověk se učí celý život a prostě je dobrý to sledovat. Sleduju občas i zahraniční youtubery, bushcraftery, ale tam zase pro mě ta jazyková bariéra, takže když tam povídají, to není nic pro mě. Pro mě je prostě podívat se na tu přírodu a podívat se třeba na to, když dělá konkrétní věc a pochytit nějakou prostě radu. Angličtina bohužel nebude. Vystupování. Víš? Vystupování. Moje vystupování. Působím arrogantně, nafoukaně, drsně, přísně, nepříjemně. Jsem prostě takovej, zvlášť po ránu, jsem nasraný, když si udělám kafe, tak se to malinko sklidní. Ale já si myslím, že mám rád humor, mám rád vtip. A z začátku vím, že tohle mi bylo vyčítáno na videích, protože jsem se snažil chovat, když to řeknu blbě, profesionálně, snažil jsem se chovat, jak to říct? No, nevím, jak to správně vyjádřit. Profesionálně, nebo prostě snažil jsem se seriózně. Snažil jsem se chovat, vystupovat seriózně prostě. A snažil jsem se mluvit bez prostých slov, snažil jsem se mluvit bez zaseknutí, zaškobrtnutí. Nikdy jsem si nepsal žádný scénář, vždycky jsem se podíval na tu danou věc a jel jsem podle toho, někdy se daří, někdy se nedaří, někdy je tam střih, někdy jsou další okolnosti, něco někdo proběhne. Stalo se mi párkrát, že proletělo letadlo, proletěl nějaký dron. Nebo jsem se zbytečně vylekal, ztratil jsem nit, začal mi někdo volat. Pardon. Začal mi někdo volat, došla mi baterka. No znáte to prostě, těch věcí se může udát spousty a proto jsem xkrát použil střih, aby jsem prostě to, co se mi úplně nepovedlo, nebo jsem se neuměl vyjádřit, takže jsem prostě používal střih i používám střih, ale snažím se víceméně všechno jet na první dobrou. Vystupování, k tomu vystupování, pardon, jsem odbočil. Asi jsou to ty roky v obchodě, kdy jsem jezdil jako obchodní zástupce prostě různě po firmách, když jsem dělal nábytku, měl jsem asi 320 prodejen na starosti, komunikaci s těma šéfama, s těma prodavačema, prodavačkama. Když jsem potom jezdil truhlářský, tak jsem měl taky kolem 300 zákazníků a člověk se otrká. Jo, já jsem plachej, když to úplně nevypadá, ale i celkem tichej. Já vím, že mi to lidi, kteří mě znají, nevěří, protože furt žvaním, ale nějakým způsobem, že bych byl až jako tak arrogantní, možná, že tak působím, jo? To je prostě, člověk tak vypadá, nejsem holt žádnej přizdisráč, nejsem prostě žádnej chcípák, který by někde stál v koutě a nechal si kakat na hlavu věčně, nebo nechal by se odstrkovat. Já poslouchám, pozoruju a pak přijde prostě ta moje akce. Každá akce vyvolává reakci, takže poslouchám a pokud se mě někdo dotkne, otřese, tak prostě zareaguju. Samozřejmě zareaguju možná drsnějš, co takhle čtu, tak všichni jsou, mi to přijde, že všichni v tom psaném textu jsou takový jako nadvěcí a nic je nerozhází a všichni jsou takový klidný, já bych takový lidi chtěl vidět. A jakože jsem kurně jako poznal v životě lidí a poznávám, ale tyjo, že by všichni byli takovýhle jakoby super nadvěcí a prostě to. Já když píšu ten koment,
nebo reaguju na nějaký koment, reaguju na nějakou věc, tak píšu v tu chvíli, prostě mám nějaký rozpoložení, bum, napíšu to tam, hotovo. Podívám se na to, aby to dávalo hlavu a patu, šup. Jsou tam samozřejmě ty moje emoce. A když mi někdo odpovídá, věřím tomu, že aby to byla ta odpověď, aby vypadala dobře, že to xkrát promýšlí, promazává, nepíše to prostě z jedné vody a prostě dává si záležet, aby to nějakým způsobem vypadalo a fundovaně a tak, ale já to prostě, hele, tak mi zobák narost, takhle mluvím, někomu to přijde nepříjemný, ok, je tady tlačítko, vypni to. Já vím, že to je blbý, jakoby, že to vypadá, že se nechci změnit, nebo že prostě nedám na radu, dám, nechám si poradit, ale prostě než by člověk musel jako našlapovat opatrně, jak mi někdo píše, že okolo mě se musí našlapovat opatrně. Prostě jsem takovej, každý je nějaký. Zažil jsem za ty roky, jsem se setkal s tisícema lidí a každý je prostě nějaký. A nevěřím tomu, že všichni jsou úplně stoprocentní top, příjemný, milý, vstřícný, hodný a já nevím co všechno. Hodnej rovná se blbej, to jsem se naučil. No, teď mi vypadlo to další. Prostě Kraken nebude sedět v koutě. Já se omlouvám, ale prostě jsem to já. Já kdybych prostě měl nad sebou nějaký bič, který mi bude říkat, tohle nesmíš říkat a takhle nesmíš, takhle se nesmíš chovat. Beru to tak, buď prostě ty lidi mě vemou, nebo mi nevemou, nic víc s tím neudělám. Možná malinko změna tam bude, že na mě někdo bude tlačit, někdo mi řekne, takhle prostě bys to neměl dělat. Já si z toho vždycky z každý kritiky si něco vezmu a není to tak, že bych jako byl zaseklej. Možná v té reakci hned té prvotní to, ale pak nad tím přemýšlím, to jako jo, ale že bych se nějak rapidně měnil, prostě jsem takovej. Pro někoho jsem příjemný, pro někoho jsem nepříjemný. Basta, prostě tak to je, nezměním to. Kdybyste mě tvořili před 20 lety, tak mě asi přetvoříte, ale jako mě je 43 a půl a ty už mě asi moc nepředěláte. Já si myslím, že prostě takovej budu. Možná ten časem se to, ty zuby, které jsou na mě, se malinko jakoby omelou, že budu takovej jemnější, kultivovanější, ale spíš si myslím, že to bude furt takovýhle nepříjemný Kraken, jakýho jste zvyklí, takže kdo mě nesnáší doteďka, tak bohužel asi zůstanu pořád pro něj nějakým způsobem nepřítel nebo nepříjemný člověk. No a kdo mě má rád, tak mě bude mít asi rád pořád, protože já se nějak extra měnit nebudu. Tak, kamera a střih. Když jsem začínal točit, točil jsem na kalkulačku, točil jsem na nějaký foťák, který měl video v nějakým brutálním rozlišení, dneska už možná ani to rozlišení neexistuje, prostě byly to jedny velké kostičky, stabilizace nula. Člověk se učí. Vždycky jsem se snažil, špatně samozřejmě, protože dnes by lidi chtěli, aby tam byl ta poetičnost, aby tam byl ten prostě super střih, zvuk a tak. Já jsem se vždycky snažil předat nějakou věc a myslel jsem si, že ten obsah je nejdůležitější. Není to úplně pravda, jasný, chápu. Vím, že prostě k tomu obsahu je fajn mít ještě něco, nějakou přidanou hodnotu, hezký záběr a tak. Ono se to úplně vždycky nedá. Říkám, natáčel jsem na strašný křáp, pak jsem natáčel dokonce na telefon, pak jsem natáčel na nějakou akční kamerku, pak jsem natáčel na tuhle kameru, a pak jsem si pořídil ještě DJI Osmo do ruky se stabilizací, abych prostě mohl natáčet videa za chůze, aby to nebylo roztřesen rosto. Letos, vlastně to DJI je letošní věc, kamera tuším loňská, pořídil jsem si nový počítač, abych mohl lépe a rychleji střihat. Mikrofon jsem furt řešil, takový ty pazvuky a vítr a já nevím co všechno. Pak mi poradil jeden borec, že si mám utrhnout kousek trička a dát si to přes ten horní mikrofon, takže to dělám teď. A víceméně to pomohlo, protože takový ty pazvuky, když fouká vítr, tak to odstranilo, to je super, že jsem ušetřil za směrový mikrofon, možná, že do něj časem budu muset investovat, ale prostě myslím si, že to zatím stačí, že je mi rozumět a na ty moje věci to stačí. Takže proto, abych
měl dobrou kvalitu, jak zvuku, tak obrazu, si myslím, že jsem udělal maximum. Natáčím do rozlišení, co mi to dovoluje, nebo co dokážu zpracovat, a myslím si, že ty záběry jsou v pohodě. Není to 100%, je to tak 50%. Vždycky se dá prostě zlepšovat. Teď prostě jsem já osobně spokojený. Samozřejmě vždycky se dá posunout ještě někam dál. Kamera, střih a tak dále, režie. No, a jsme u toho. Vyčítáno několik měsíců zpátky, že nemám dar, nemám oko, natáčím na hovno, střih na hovno, doprovodná hudba na hovno, ty já nevím, prostě všechno na hovno. Super, beru, vždycky se dá zlepšit. Bylo mi doporučováno podívat se na nějaký zahraniční youtubery, díval jsem se, ale s tou krajinou nic neudělám. Natáčím v krajině, ve které natáčím, nebudu kvůli tomu lítat do Kanady nebo do Ameriky, aby jsem měl super bomba záběry, ze kterých si padnete na zadek. Nebudu používat drona, protože nemám pilotní licenci a prostě nejde to úplně zveřejňovat ty videa, když nemáte pilotku. Ale budu si pořizovat drona a běhat tady prostě další otrok dalšího přístroje. Stačí tadyhle ta malá mrcha, co je na stativu. Co tam svítí? Já doufám, že svítí to červené světýlko. Jo, svítí, už jsem se lehla. Takže to je technika. Jo, ta jasná, ta je vyřešená. Záběry. Každý má nějaký pohled. Chápu, že nemám dar na to prostě udělat nějaký hezký záběr. Já se snažím se, to, co vidíte, tak to vidím já svýma očima. Když natáčím něco za chůze, nebo se na něco dívám, nějaký detail, nebo to, tak je to můj pohled. Takhle já to cítím, takhle já to natáčím a takhle já to prezentuju. Že existují školy a že kdybych si pročet nějaký základy natáčení a tak, to je sice fajn, ale nevím, jestli by to nesebralo něco prostě z toho mýho pohledu, z toho země prostě. Není to, že bych se nějakým způsobem špricnul a nechtěl se posunout a takovýhle prostě, a že by bylo všechno špatně a to, ale myslím si, že to, jakým způsobem to teď natáčím, je ze mě. Třeba za 10 let se to posune a bude to prostě posun nahoru. Jo? Doufám, že to teda nebude posun zpátky, protože jak už jsem říkal na začátku, když jsem viděl nějaký svoje starší videa, tak jsem se kolikrát zhrozil, protože to je fakt jako skok. Jo? Myslím si, osobně, nechci jako si nějak extra fandit, myslím si, že ten posun za těch 10 let je tam vidět, jak v kvalitě, tak v tom zpracování, tak i v tom obsahu. Scénář si nikdy asi psát nebudu, nemám na to nějakým způsobem buňky, jedu prostě, co se mi tady v hlavě honí, tak to prostě nějakým způsobem prezentuju. A když něco ukazuju, je to můj názor, moje zkušenost. Asi by to nebylo ono, kdyby jsem si něco psal. Zkoušel jsem teď jedno video natáčet s kameramanem, s klukem, který o to baví, který prostě i natáčel pro Českou televizi a pro jiný jakoby média. A je to fajn, ale tahle ta sranda stojí nějaký peníze a jako nemyslím si, že by mi to nějakým způsobem někam posunulo. A za mě, já si myslím, že proto dělám maximum, samozřejmě zlepšení tam je, nebo cesta prostě ke zlepšování tam je. Já se budu snažit samozřejmě zlepšovat, protože to nějakým způsobem ta konkurence v vozovkách vyvíjí, tak aby jsem šel prostě s tou konkurencí, aby jsem nestál na jednom místě, ale teď momentálně z toho víc nevyždímu, teď momentálně točím stylem, jakým točím, a buď se vám to líbí, nebo se vám to nelíbí. Těžký. Poslední záložka. Zadarmo. Pardon. Zadarmo. V vozovkách bavit, živit. Proč nenatáčím zadarmo? Jo? Častá otázka. Proč tam dávám reklamy? Mám zpeněžený kanál. Peněžený kanál mám od roku 2012. Když jsem začal natáčet, dejme tomu 9-10, ten přelom, tak prostě 2012, když jsem dosáhl nějakého počtu, teď nevím, jestli zhlédnutí nebo odběratelů, tak mi YouTube nabídnul
že bych to mohl nechat zpeněžit ten kanál. Tak jsem ho nechal zpeněžit a YouTube tam vkládá reklamu sám. Do 2, 3, nevím, možná 5 videí jsem vložil jakoby reklamu navíc, ale mělo to negativní vliv, nebo já nevím, jak to říct, negativní dopad, protože mi bylo vyčítáno, že prostě se lidi chtějí dívat v klidu na to a nechtějí být rušen reklamou. OK, beru to. Reklama vepředu, reklama vzadu, co tam dává si YouTube, úplně nevadí. Mně osobně nevadí počkat 3 vteřiny a přeskočit to. A když mám čas, potřebuji si dojít pro pití při tom videu, když někoho sleduju, tak nemám problém tam nechat běžet tu minutu klidně 2 minuty, nebo já nevím, jak jsou dlouhý, a nepřeskakuju to, nebo nemažu to z lišty, nemám žádnej ten blokovací systém, protože vím, jak je to těžký, a když můžu tím zhlédnutím a zkouknutí ty reklamy podpořit toho člověka, který to vytvořil, to video, tak ho rád tímhle tím způsobem podpořím. Samozřejmě není tam podpora jenom finanční, je tam podpora i psychická, že jo, to jsou nějaký ty palce nahoru a příjemné komenty, to je fajn, je to super, je to určitě motor, prostě to tě žene, když tě bude pořád někdo jebat, tak tě to nebude bavit, nebudeš mít chuť prostě dál a budeš ještě víc podrážděnej. A to asi nikdo není takhle splachovací. Ono, když na to koukáte, projedete si komentáře u toho videa a řeknete si, to je co blbne, když tam máš jeden prostě koment špatný nebo negativní a to. To vidíte vy, ale nevidíte ty starší videa. Nevidíte to, že denně, v mém případě, je to kolem 70 různých reakcí, komentů. Někdy víc, někdy je to i 100, ale prostě tak těch 70, 75 to teď vychází od začátku roku, jakoby v průměru denně nějakých komentů. Když 3 dny prostě tam nejdu, protože jsem mimo, tak si to vemte, to máte nějakých, já nevím, možná 200 komentů. Nedá se na všechno odpovědět, furt tam přeskakují nový, já se prostě s tím nedokážu prokousat zpátky. A samozřejmě mi potěší ty pozitivní, ale ty negativní mě nadzvednou ze židle, protože prostě to třeba to nepochopím, třeba ten člověk to myslel nějakým způsobem, ale jak si nevidíme prostě do ksichtu při té psan konverzaci, tak prostě je tam problém ten, že já nevidím, jak on se šklebí, jestli se směje nebo prostě co, a vy zase nevidíte mě, takže já když na něco reaguju, tak třeba to myslím, jsem nad věcí, třeba to myslím z legrace, ale ten smile je tam nepochopený a prostě nevidíte ten ksich. Kdybychom se bavili, věřím tomu, že 80, možná 70%, dejme tomu 70% těch konfliktů, které jsou, by nebyly, kdybychom byli z očí do očí. Za prvý si myslím, že by se to vyřešilo jinak, prostě napíšeš odpověď, ten, co přečte druhý den, má úplně jinou náladu a myslí úplně na jiné věci, takže v tu chvíli se to asi podle mě dá vyřešit jednoduše, bez nějakých velkých konfliktů, že bych byl úplně konfliktní typ, si nemyslím, ale nejsem splachovací, nejsem prostě nějaký chcípák, který sedí a nechá na sebe kakat, ne, prostě někdy vyletím jako čertík z krabičky, ale prostě tak, bohužel, to jsem prostě. Takže to je, já jsem se dostal tady úplně někam to. To jsou jakoby negativní věci, které působí i na tu náladu, která je potom třeba cítit z toho videa. Musí mi to bavit. No to je jasný, že mi to musí bavit. Mě to baví, baví mi to 10 let, někdy mi to baví víc, někdy mi to baví míň. Někdy mi to baví hodně a pak mi někdo zasekne a říkám si, já se na to vyseru, ty vole, takový čurákům, ty vole, tady nebudu natáčet. A praštím s tím, den třeba nebo 2 dny vůbec nevemu kameru do ruky a dělám prostě jiné věci, které souvisí s prací, ale prostě nepodívám se na tu kameru a pak si řeknu, pak si přečtu něco pozitivního a říkám, jo, tak já půjdu se na něco natočit a tak. Ale prostě mi to naštve, no, tak asi každýho. Kdo říká, že ne, tak si to neskusil, jo. Vždycky si říká, že by si měl zkusit chodit v botách toho druhého, aby si vůbec pochopil, o čem mluví, jak přemýšlí, co zažívá. Že mě to baví. A tady je otázka. Xkrát mi bylo to, proč to máš zpeněžen? Člověka to musí bavit, no, ale tak to, že mi to baví, neznamená, že mi to nemůže živit, ne? Co to je za nesmysl? X lidí dělá práci, která je nebaví a musí dělat, aby se uživili. A já tohle to chci dělat, protože mi to baví. A to, že mi to něco přinese, neříkám, že teď mi to přináší nějaký velký peníze, ale třeba do budoucna za 10 let mi to třeba bude živit obstojně.
Možná, že ne. Ale prostě, co je na tom špatného? Co je na tom špatného, když člověk svou energii, svůj čas dá do nějakého projektu a pak je za to odměněný. Jedno jestli palcem, komentem nebo nějakou korunou. Já nevím, možná, že na to koukám jinak, možná, že na to koukám špatně. Každopádně v tom nevidím nic špatného a kdysi dávno jsem řešil nějakou otázku, kdy mě lidi psali, že by mě chtěli podpořit finančně. A tím jsem přemýšlel, i jsem to zveřejnil, dostal jsem za to docela hejty, ale zavrhnul jsem to. Nemám žádnou možnost, kdyby mě někdo poslal nějaký prachy. Ani to nechci, ale to, že mě můžete podpořit tím, že tam necháte běžet tu reklamu a mám z jednoho zhlédnutí 0,0001, tak je to dobrý pocit pro vás, ne? Že jste tady toho pana Krakena podpořili nějakým halířem tím, že jste prostě koukli na jeho video. Zadarmo bavit, živit, no. To je takový téma. Když vemu ten čas, vemte si 1200 videí. Ten čas toho zpracování té elektroniky zbytečný víceméně, že jo, protože kameru jsem do té doby, než jsem začal natáčet na YouTube, nepotřeboval, neřešil. Teď to řeším, stejně tak jsem neřešil počítač, nějaký výkonnější, protože prostě jsem to nepotřeboval, že jo. A teď to řeším, protože prostě nechci u toho trávit tolik času, takže potřebuji mít výkonnější ten stroj. Chci, aby ten prožitek z toho videa byl hezčí, aby ten zvuk byl, obraz byl lepší, takže prostě lepší kamera, to je prostě začarovaný kruh, pořád to jde dopředu, tohle to odchází, že jo. A víceméně to člověk ze začátku dotuje. Mně se x lidí ptalo, já bych chtěl dělat to, co ty, chtěl bych taky natáčet, co mám pro to udělat. Říkám, kup si počítač, kup si foťák, kameru, vem vybavení, který máš, nebo si kup vybavení, který prostě používáš, nebo který budeš používat a natoč o tom recenzi. Takhle jsem začínal. Takhle to víceméně i funguje. X věcí, které prostě vidíte, jsem si koupil, pořídil, mám je, některé věci mám na půjčení, to tam vždycky zmíním, půjčil mi tenhle ten, nebo dostal jsem, že jo, nedostávám, moc věcí nedostávám, ale spíš mi třeba noží spůjčí kudlu, protože sám je zvědavý, jestli ten jeho produkt je dobrý, jestli vydrží takovýho magora, jako jsem já. A já potom na to natočím video a prostě v pohodě kudlu mu vrátím. Někdy mi ta kudla zůstane, nebo někdy si tu kudlu odkoupím, ale většinou ty věci vracím, jo. A můžete takhle pokračovat x lidí, teď prostě se rozjelo a natáčí videa, natáčí recenze. Super, je to fajn podívat se prostě na něco nového. Není v silách jednoho člověka nebo dvou, deseti vyzkoušet všechno. A já teď třeba lovím informace o nafukovací karimace od Klimitu. Mám vybran dva kusy, nějaký čas, prostě týden, dejme tomu, se dívám na různé videa, různé zkušenosti. A přesně takhle si představuju toho mýho diváka. Něco ho zajímá ho nějaká věc, nějaká novinka třeba. A nemám na to, aby jsem si koupil za 4 prostě tu karimatku. Jsem řekl madraci, že jo? Karimatku. Nemám na to, abych prostě šel a potom zjistil, že to je na hovno, že prostě uchází nebo zima a já nevím co všechno. Tak prostě se podívám se na pár reakcí a nebo na pár videí a rozhodnu se, jestli ten produkt chci nebo ne. Takhle se na to dívám já. Kdybych tyhle ty informace, které teď kolujou po internetu, fungovaly před 20 nebo 25 lety, dejme tomu 20 lety, tak ty já bych ušetřil strašně peněz, protože bych si projel 10 recenzí a nemusel bych to sám zkoušet. Jsem prostě za vybavení do přírody utratil neskutečný peníze. Samozřejmě různě jsem to potom pustil po kamarádech, rozprodal jsem to, rozdal jsem některé věci, ale prostě ušetřil bych dost peněz tím, že kdybych měl tu znalost. Ta znalost se nachází třeba v těchto videích, který prostě tady natáčím. Zrovna v tomhle tom ne, to je takový ukecen video. Je všechno. Video k 10 letům. Nějak jsem si to nepřipravoval, jenom jsem, než jsem odcházel, tak jsem se díval na nějaký, nebo mi někdo okomentoval 10 let starý video. A já jsem říkal, ty krásu, co to je za video, to jsem na to natáčel. Tak jsem se na to podíval, protože jsem se zastyděl, pak jsem si udělal ještě kafe před odchodem. Podíval jsem se na to video a říkám, no ty krás, to jsem natáčel já. To jsem takhle vypadal, to jsem takhle mluvil, to jsem takhle vystupoval, jsem natáčel. To taková kvalita, nekvalita strašná. Protože jsem z toho byl v šoku
A cestou, než jsem prostě došel sem na ten flag, tak jsem si říkal, já bych mohl natočit jakoby k 10 letům. Tohle ty otázky jsem tady měl už napsan z dřívějška. Tak nějak se mi to hodilo, tak jsem si vybral ty, který se hodí do tohle toho tématu. A rozhodl jsem se natočit tenhle ten speciál, já vím, že to zní blbě, ale prostě je to tak. Je to video povídací, je to video víceméně k těm 10 letům. Dotýkám se tady otázek, který vás třeba zajímaly. A já jsem se na ně nějakým způsobem snažil odpovědět. Doufám, že budu moc natáčet dál, že vás to bude bavit, že budete stále sledovat tyhle ty videa a že tady budeme ještě dlouho spolu. Třeba za nějaký čas mi to přestane bavit, vyhořím, nebo já nevím, změní se situace. I když to vemu za těch 10 let, tak jsem několikrát změnil zaměstnání, za těch 10 let jsem několikrát změnil zaměstnání, přišel jsem o nějaký peníze, oženil jsem se, narodili se mi 2 děti, rozvedl jsem se, bydlel jsem pod mostem, pak jsem si našel novou práci, pak jsem začal dělat to, co mi bavilo jako svoje zaměstnání. Pak jsem si našel novou přítelkyni. No prostě za těch 10 let jsem toho zažil hodně a víceméně, když jsem si projížděl ty staré videa, tak tam byly videa ze stavby a já nevím, co všechno jsem natáčel každý prd, to je pravda. Tak když se nad tím zamyslím, tak jsem toho jakoby zažil docela dost a víceméně i vy se mnou, a za to bych vám teda chtěl poděkovat, že jste tady 10 let prostě mě sledovali, podporovali, nadávali, podporovali, hodnotili ty blaho, já nevím, já už asi skončím, protože prostě mi tady slzy toho. Já vám moc děkuju, děkuju vám za to, že jste sledovali tohle video, děkuju vám, že jste sledovali těch 1200 videí, co mám na kanále, děkuju vám za ty palce nahoru i za ty palce dolů, děkuju vám za komentáře, který mi nakopnou, buď mi uklidní, potěší, anebo mi naserou, to je jedno. Děkuju všem, mějte se hezky a uvidíme se u příštího videa. Zase čusbus.